Zdravím vás tady u dnešního dalšího videa. Jak můžete vidět, jsem tady já venku a já jsem si říkal, že bych mohl natočit něco venku a takhle. A já jsem si říkal, že prostě venku je krásně a chtěl jsem jít i sám dokonce, protože Tereska sice tam je u nás doma, ale já prostě si říkám, že chci sám bejt a v klidu si tady natočit nějaký video. Samozřejmě, kde se nacházíme se zase pod Vlašským dvorem v parku a já jsem si říkal, že ještě, že si tady chci něco ještě trošku natočit, protože velice je to tady rozsáhlý prostor. Je to tady krásný. Já takhle schválně se nekoukám do té kamery, protože jelikož kdybych kameroval jenom z té kamery a koukal do ní jenom, tak bych se nerozhlíd, kdo tady je, kdo tady není, že jo, samozřejmě. Samozřejmě, že ráno, tady po ránu nikdo není, protože je, jak bych řekl, jsou svátky ještě, někteří si užívají ten den, nebo to, někteří chodí i do práce, samozřejmě, že už jdou i někteří do práce. Já to znám podle mý matky, protože matka jde do práce samozřejmě, ale je tady krásně, taková čistá obloha. A to je taková vůně, dámy a pánové, přátelé. A nevidím žádného člověka, což je plus tady u toho parku. Vlastně de facto jsem chodil se psama, samozřejmě, že nebudu tady chodit asi bez psa, že jo. Ale, jak říkám, je tady krásně. Ta příroda, hlavně ta příroda tady je neuvěřitelná v té Kutné Hoře. Samozřejmě, že v Kutné Hoře nechci sám zůstávat, že jo? Ale je tady krásně. Samozřejmě, že se sem budu jezdit, i když potom třeba nějak ty rodiče nebudou moci, nebo tak budu sem jezdit, samozřejmě. Jak slyšíte zvony? Zvony se ozývají z kostela. Takže já, tady je to vlastně jako historický město, kde se můžete podívat po památkách a tak dále. Já si myslím, že památky jsou krásné tady v té Kutné Hoře, i když to nevypadá, ale jsou tady krásné památky. Tamhle máme i rozhled na tu Barboru, to už jsem vám asi tady v tomto záběru nějakým ukazoval, že tamhle je Barbora. Samozřejmě můžete vidět Barbora. Já ukazuju blbě. Teď ukazuju dobře, samozřejmě. Ale velice, velice mě to tady překvapuje. Akorát mě opravdu tady štve, že to tady nedostavili. Což, jak vidíte, tak to tady nedostavili, jo. Ten záběr chci ukázat vám, by to tady nedostavili. Samozřejmě, že kdyby to dostavili, tak by to vypadalo mnohem líp. Mohli tady udělat třeba kino, což tady bylo, letní kino tady bylo kdysi. Tamhle, jak jsem vám ukazoval, tak tam mělo být letní kino. Samozřejmě, že to tam mělo být, ale už to tady bohužel není a bohužel se nedá nic svítit, no. Už to tady bouraj, vždycky bourali, pokaždý, takže je to tak, no. Bohužel ta Kutná Hora se jednou fakt propadne třeba do země, skoro, protože jak vidíte, tak furt tady něco kopou, jo. Samozřejmě, když jste z Prahy, nebo jste z jiného města, tak si sami řeknete, že prostě jako, jak bych to řekl, vy nevidíte ty propadniny,
co tady jsou propadliny. Samozřejmě, že jsou určitý propadliny. No a jdeme k té štole. Ještě jsem vám chtěl ukázat tu štolu. Ještě tam je něco k té štole. Něco říci, nebo víceméně, že se jde dát nahoru. Ještě nahoře jsme nebyli. Ještě jsem vám neukázal nahoře. Tady je takovýhle výšlap. Malinká rozhlednička to je. Jako rozhledna to vypadá. Jdeme nahoru. Sice už tady je nějaký bordel a blablabla. To nebudeme komentovat. Ale takhle je tady vlastně v podstatě výhled, jo. No, tady je to zarostlý. Samozřejmě, že nepůjdeme dál. Protože buchy, co tady je, že jo. Mršinec a tak dále. Bordel, zase ten bordel. Jak vidíte, furt stále je tady bordel. Já to sbírat nebudu. Nejsem takovej, že bych něco tady dělal, nějak práci navíc. Protože jde o to, že kdybych tady dělal nějakou práci, tak by si každý myslel, že dělám tady nějakého popeláře nebo tak. Určitě jsme mluvili o těch odpadcích. Tady jde o to, že ty odpadky. Já sice bych to sbíral, ale jak vidíš, že prostě v přírodě je něco jiného, když jdete do lesa. Samozřejmě v lese by se nemělo nic takového dít, že jo. A jak vidíte, jsme tady v té štole. Už tady i dokonce přemístili tu lavičku. Tamhle jí dali tu lavičku. Takže, no, asi takhle to vypadá, no. Tady v tom Vleským dvoře. Já myslím, že jsem ukázal všechno, no, ale jako ještě se jde tamhle do zadějiš, tam se můžeme trošku taky podívat, jak to tady vypadá. Ty, co bydlejí tady v Kutné Hoře, tak si sami řeknete, je Kutná Hora krásná, je tady pěkný místo, i na natáčení prostory a všechno možný, nikdo tady není, samozřejmě. Protože já vždycky si vybírám místa, kde nejsou moc lidi. Protože nehledě k tomu, oni nevědí, co je vůbec youtuber. Dámy a pánové, nikdo nic neříká špatného, ale youtuber se sice ukazuje na veřejnosti, ale ne tady, že jo, samozřejmě. Je mi trapný ukazovat sám sebe. Co tady meluju, jo? Nebo co tady říkám vůbec celkově. Takže tam je i ten bagr, no. Ještě chci vám ukázat ten bagr. Je to tady v příšerném stavu. Dřív, když jsem byl vlastně na základce, tak to tady bylo krásný, samozřejmě. Krásný. Moc se mi to líbilo, samozřejmě. To ještě to pódium možná bylo, ještě to pódium tam byl přístřešek, ještě u toho pódia byl přístřešek a tam jste se mohli i podívat dokonce do toho přístřešku. Bylo to takový zajímavý, no. Jenomže nějaký vůl vymyslel to, že to zbourá a prostě to, spíš to město, ten občan, který to tady vede, tak já si myslím, nebudu tady to komentovat, že bych nějak nasíral toho člověka, ale jde o to, že to je moc špatný jako přístup k tomu. No a kostel nám začal hrát, já nevím, jestli to slyšíte, asi to neslyšíte, ale tamhle, jak vidíte to snad, jo, vidíte, tam jsem vždycky lezl, když jsem byl malej kluk a vždycky jsem tam krásně lezl. A samozřejmě i se psem jsem tam lezl, tamhle. Můžete vidět, já teď ukazuju tu kameru, trošku musím posunout. Tak. A jak vidíte, krásná příroda.
Já si myslím, že tady v té Kutné hoře celkově je krásná ta příroda, než když točíte něco, co vás třeba nebaví nebo tak. Víceméně jako youtubeři by si měli dávat příklad v tomhletom, že tady mají prostory sami, že tady nemusíte mít, aniž byste nějaký lidi měli vidět, jo, samozřejmě. No, já si myslím, že už bych to měl ukončit. Myslím, že jsem vám ukázal všechno tady z té Vlašáku. A už teď se sem vracet nebudu, protože jsem chtěl ještě ukázat víc toho trošinku, co tady je. Samozřejmě. A budu se těšit na další video. Určitě dejte lajčík. Doufám, že se vám toto video líbilo. Mi opravdu dáte lajčík a budu se těšit. Ahoj!